S tímto medvídkem je usínání hračka. Svítí, hraje a uklidní každého nezbedu v dětské postýlce. Usínáček zahraje na dobrou noc a na stropě pokojíčku vykouzlí barevnou hvězdnou oblohu. Než se jde do hajan, stačí zmáčknout medvídkovi bříško. S heboučkým kamarádem se nebojí ani ti nejmenší. Snadno zavřou očka, usnou a zdá se jim jen to nejhezčí. Medvídek usínáček. Stačí zmáčknout a z pokojíčku je rázem říše snů.